Co řekneš, Arčíku? Nic jako vždycky. A už musíš jít, aha. Tak my už taky musíme jít natáčet další Dig lidi, tentokrát s Luďkem Staňkem. Tak pojďte na to. Bezvadný. Já si taky tlesku, jo? Jo, jo. Tak dámy a pánové, já jsem Laštovka, dneska je se mnou na drátě autor, moderátor událostí. Ano. Taky novinář. Bývalej. Taky člověk z marketingu. Bývalej. Ale hlavně Luděk Staněk. Ahoj. Buď zdrav, Luďku. Moc rád. Čau. Tě tady vidím. Tak mi nejde ty hodinky a můžeme jít domů. Jsou tvoje. Protože jsi vždy, kvůli tomu jsem přišel. Všichni mají hodinky. Tak jo, díky moc, bylo to fajn, mějte se hezky. Předpaďte si to na Hero Hero. Čau. No, tak jsi digi člověk, tak si prosím tě vezmi, ty hodinky jsou tvoje. Jsou zlatý, tak to by hodí, vej. Jo. Hele, ale to je jako, já bych chtěl říct na začátek, děkuju za hodinky, jsou super. Ale já bych chtěl na začátek říct, že já vůbec nevím, proč jsem tady. Protože to se jmenuje Digi lidi. Já v podstatě jako já jsem vlastně nikdy nebyl pořádně digi člověk. Jako fakticky? Vlastně ne, já jsem vlastně nejvíc, já jsem vlastně veškerá moje kariéra, která za něco stála a dala by se nazývat jako nějakou oficiální nebo korporátní nebo polokorporátní, tak byla spojená vždycky vlastně s non-digital, s takovýma těma jako nedigitálníma věcma, což je vlastně zajímavý. Takže vůbec nevím, proč jsem tady, takže mi musíš vysvětlit, proč jsem tady. Jo. Tak tyhle digitální hodinky vznikly v době, kdy žádný internety nebyly, přesto jsem říkal digitální hodinky, viď? To je taky samo o sobě jako zvláštní. A v angličtině existuje jeden z trestných činů, a to se jmenuje digital penetration. A s hodinkama to taky nemá nic společného. Co je digital penetration? Já to pak vystřihnu. Jo? Digits jsou prsty. Jo, jasně. OK, to nevystřihávej. To je důležitý, to může lidi zajímat. Že to není rozhodně rozšíření digitálníma hodinkama, digital penetration. Jo. To znamená úplně něco jiného. Takže tak. Digitální člověk může být vlastně jako i... Tak, kdokoliv. Ale rozhodně digitální člověk seš, protože... ten obsah, který teď máš největší zásah, tak je vyrobený a distribuovaný na digitálních platformách. Takže... To je pravda, protože žádný jiný nezbyli. No, tak vidíš, takže to úplně jako není tak, že bys nebyl jako digitální člověk nebo digi člověk. Je. Dobře, no, ale jsem z donucení. Jsi z donucení? Jsem z donucení. No a tak vidíš, tak Miroslav donutil ten tak... To je strašný vtip, to je jak od Čermáka. Jako, že pojedete z Loun? Jo, jo. Ale to je tvůj, ne? Že pojedete z Loun? Nevím, já si myslím, že to vymyslel on, že jo, to je tak blbý, že to musel vymyslet on. Sedí. Tak Miloš Čermák je tvůj spoluparťák, který tady v tomto křesle sedává, polejvává tady ten stůl kafem. Mm. Teď už je tady černý, protože ten šedivý tady se za náma, tak ten je špinavý a čekáme na jeho vyčištění. Ale pojďme od začátku, teda, než ses dostal k tomu natáčení, jestli by ti nevadilo, že bys povyprávil o tom, protože není žádný tajemství, ale padesátník ještě nejseš, to znamená, byl jsi v Sovětském svazu? Ne, takže, já se na východ bojím. Takže taky lidem radit nemůžeš podle toho starého určení, že 50 mu nebylo, Sajuzu ještě nebyl. Jo. Takže, ale než se dožil toho svého věku, tak čím to začalo? Hele, začalo to, já nevím, jako moje základní nastavení asi bylo, vždycky vycházelo z toho, že jsem hrozně čet. Mhm. Což mi dalo nějaký jako základní vztah k jazyku a potom takový to, když si přemýšlel, co budeš dělat, tak si vlastně vždycky inklinoval potom tím směrem jakože spíš humanitním, protože matika mi nikdy nešla. Byl jsem hrozně zvědavý, to byla další věc. A pak jsem byl z takový té generace, já jsem 74. ročník, což je vlastně, já vždycky říkám, že je to hrozně problematická generace, protože my jsme byli příliš mladí na to, aby jsme v těch 90. Zkusili něco rozjet, ale zároveň příliš starý, než aby jsme se vlastně v těch 90. stihli už zorientovat. Takže mě bylo
tak ono se to dá spočítat, mě bylo v roce 1915, takže to bylo přesně tak v takovém tom věku, jako kdy se všechno otevřelo, říkal, a dalších několik let si o sobě nevěděl. No což... a kde jsi to UA dělal v těch 15? Kde to bylo? Hele, tak já jsi Pražák, víte? Já jsem Pražák, odkojenej... třetí, z otcový strany třetí generace, z matčiný strany ne, tam jsou nějaký Maďaři, respektive Slováci a tak, ale já jsem žil v Praze, vyrůstal jsem na Barandově, na Starým, kde jsme měli, známá historka, jsme měli domovnický byt v bytě, kde bydlel kulturní ataše britské ambasády. V tom bytě s vámi bydlel kulturní ataše? Ne, v tom domě. My jsme bydleli dole a topili jsme mu a starali jsme se o zahradu, respektive otec, který to dostal. A potom, když od nás otec odešel, tak chvíli matka a já, ale pak už se to jako hodně měnilo. Takže já jsem dostal, což bylo skvělý, starý Barandov, jako já tam na svý dětství tam vzpomínám vlastně hrozně rád, protože jsem chodil hrát za filmový ateliéry. Moje oblíbená historka je, když jsme jako děti, to jsme tam prolejzali, že? Takže jsme lezli, tam byly ty starý tanky jako na poli za filmovýma studiama, že jo, který tam zbyli z natáčení bitvy o Sokolovo. Když se natáčela sanitka, takový ten pád letadla, tak to se taky natáčelo za ateliérama, takže na to jsme se koukali, jak tam chodili ty komparzisti s těma krvavejma těma, sbírali si tam mezi záběrama kytičky a tak. To bylo super. Ale naše nejlepší bylo, že jsme... A nebáli jste se? Ty jsi věděl, že se tam něco točí, takže? No jasně, tak to bylo součást toho. Ale tam si našel fakt skvělý věci. My jsme vždycky chodili na... Protože filmový studia měli vlastní skládku, kde se pálili a různě jako likvidovali třeba kusy starý filmový materiál typicky. To strašně smrdělo, ale oni tam různě pálili i další věci. Nebo likvidovali. Že my se tam třeba našli takový ty jako spreje, kterýma si můžeš dělat sníh. Že to bylo super, v roce prostě 88 si najednou chodil. Ale našli jsme tam naš nejlepší zásah byl, kdy jsme našli interní telefonní seznam filmového studia Barandov. Že, protože, a to někdo vyhazoval, jo? No, oni to asi jako hodili, že se to spálí a nějak se to nepovedlo. Ale to bylo v době, že jo, kdy vlastně byly prostě telefonní budky a velký prostě telefonní seznamy, který měl každý. A pak bylo pár lidí, kteří v telefonních seznamech nebyli, jako ty menšíci a herci. A ty byli v interním telefonním seznamu. Takže my jsme samozřejmě, co jsme udělali, se spolužákem Skalákem jsme přišli domů a začali jsme to obtelefonovat jeden po druhým, takový to. Menšíková. To bylo super. Komu jste se ještě dovolali? Já už si to nepamatuji. Nebyl tam Srýšek Jedlička, ne, ten prý telefonní seznam prý byl. A dokonce i s tím zrovna přes dívkou Srýšek Jedlička. Je to možný. Ale to byl prý taky digi člověk. Jo. Asi jo. A takovým tím tvým způsobem. Jo. To je strašný. Pacička Strýčka Jedlička. To tam nemůžeme dát. To nás dokážu. Ne. No, takže tak. Tak to bylo jako velmi příjemné dětství. No a pak po roce 89 už jsem musel přemýšlet, co budu dělat. Jsem chodil na Gimpl do Radotína, což bylo taky fajn. A pak jsem přemýšlel, co budu dělat. Vlastně jsem přemýšlel, že půjdu na... Vlastně žurnalistika vypadala asi jako nejlíp. Ale nemohl jsem se tam 2 roky dostat, protože jednak poprvé jsem snad k těm zkouškám vůbec nepřišel. Tak to se blbě dostává na školu. No. A po druhé to bylo nějaký to, takže jsem, mezi tím jsem, abych měl nějakou praxi, tak jsem šel rok pracovat do redakce deníku Právo, nebo respektive tehdy ještě Rudý Právo, oni se to ještě ani nepřejmenovalo, ale už to bylo. No Rudý už to Právo měl, to bylo do roku 95? Ne? No, už to měl Porybný a tam jsem strašně trpěl, tam jsem byl v domácí redakci a tam jsem si rok, než mě vyhodili. A tam jsem si uvědomil, že vlastně jako nechci dělat deníkovou novinařinu, že vlastně vůbec nechci dělat novinařinu. Takovou ale přesto se zhlásil na žurnalistiku, jo? No, jak jsem si říkal, jak budu psát něco aspoň jako tak... To. Jo, jo. Byla to taková jediná škola, která dávala smysl. No a mezi tím jsem tak jako různě lítal po Evropě, jako bydlel jsem nějakou dobu v Belgii. Bylo úterý? No. A nějakou dobu jsem jako se motal v Británii, v Londýně. A tak jsem se, ale jako vlastně nic jsem jako tam pořádně nedělal. Na vojnu si nemusel? No to bylo, že na mě vyšlo taková ta debilní ta, kdy
ještě jsem jako vlastně, už jsem nemusel na vojnu, ale měl jsem buď prostě půl roku vojny, nebo dva roky civilky. Nebo nějaký takový, nebo rok a půl, jako nějaký takovýhle brutál. A já jsem řekl, že to nedám, že vlastně jako nechci státu dát prostě rok a půl svého života, že na to je to jako příliš celý. A navíc tam už bylo jasný, že je to vlastně celý jako rozjebaný a že vlastně to nedává smysl a že to celý asi bude jako jinak. A tak, takže jsem vyrazil k odvodu a začal jsem aspirovat na modrou knížku. Ty jsi přišel, že jsem aspirant? Ne. Já jsem kamarád, měl kamaráda na Gimplu, který měl jako klaustrofobii a nějaký další takový jako nemoce, opravdu to měl, on pak skončil blbě, on pak skončil z museláku. A to ještě se mohlo, jo? Nebo? To nějak se mohlo, on byl dokonce, o něm vyšel článek v Blesku, byl nějaká výroční, nějaký jako výroční sebevrach. Jako to se ještě počítalo tenkrát. 150. No v Blesku to počítal, jak dneska. Ale takže jako to, a on měl několik těch, tak já jsem si to od něj naučil. Šel jsem za paní doktorkou, že mám klaustrofobii a že by mě mohli zavřít do tanku nebo něco a že nemůžu prostě. A dělal jsem takové ty věci, jsem chodil po schodech, abych nejel výtahem. Byl jsem hrozně mazaný. Vy náhodou tě viděl někdo. On jezdí výtahem. A takže jsem jako dostal modrou knížku, což teda znamenalo, že jsem do 32 asi let nemohl řídit. Fakt? Jako, že jsi dostal, jako, že by ti nedovolili dostat řidičák. Tehdy modrá knížka. Takže jsi měl takzvaně papíry na hlavu. Přesně jo? Tak, tehdy jo. Modrá knížka byla součást jako, nebo součástí toho bylo blokování řidičského oprávnění po nějakou dobu, já nevím, jestli to bylo zrovna 10 let, nebo jestli to 5 let. To je docela síla teda. Ale, takže jsem to, no a takže jsem na vojnu musel, no. A úplně si to uhrál na modrou, takže si nemusel vůbec nic, ani na civilku nic. Přesně. No a takže odehrál se ten jeden rok v Rudém právu a ty se odsouval na žurnalistice teda. To jsem ještě mezi tím jsem tak jako různě jsem lítal po té Evropě a bylo to takový jako chaotický. Já si myslím, že jsem se na tu žurnalistiku dostal 95 asi. A vím, že ty 4 roky, nebo ty 3 roky toho bakalářského studia jsem studoval snad 6 let. Jako, že to, já jsem měl nejvíc spolužáků na té škole. Že jo, viď, no. Já jsem prostě takhle jako jenom, já jsem dělal a ty lidi chtěli takhle, takže já jsem každou tou třídou prostě jako, já jsem měl spolužáky prostě každý rok jiný. No a teď máš jako spoustu spolužáků, no, ne? Jako, že si říkáš, no. Tenhle ten chodil se mnou. No, Kupka se mnou chodil. Nepovědět. Ministr dopravy. No. To je nejznámější člověk, jo, který zde chodil. Jo, asi jo, Bára Nesvarbová. Jako myslím, že se mnou chodila do ročníku. Jo, takhle. A pak nějakých pár lidí, co jako dělají v médiích, který asi se dostali na docela dobrý posty. Ale tohle to si pamatuju tak jako hlavně. A Skupky měli tehdy všichni roznou legraci. Jo. No. Tak on byl nejdřív, nebyl minister, že on se pohyboval jako nejdřív. Ale nejdřív byl můj spolužák a už tam měl takovouhle pověst. Jo. A to bylo, že já jsem, jak jsem tam moc nechodil, tak jsem vlastně nikoho neznal. Jo, že já jsem měl na té vejšce takové historky, že já jsem třeba přišel ke zkoušce a oni tam stáli ty studenti v té frontě před tím jako kabinetem, kde někdo rozdával ty zápočty nebo ty zkoušky a byl to takový ten kabinet nebo ta kancelář, kde byly třeba 4 ty profesoři. Jo. A já jsem chodil za těma spolužákama a říkám, jako jak vypadáte, ke kterým budu na zkoušku. A víš, že by bylo strašně trapný jako... Jo, vyrejde tak. No a jak to dopadlo? No to jsem nějak udělal, ale jak jsem tam, říkám to proto, že jak jsem tam moc nechodil. A to tak, bylo na Holarovi normálně. No. Jak jsem tam moc nechodil, tak jsem třeba přišel jednou jako spolužák ještě v nějakém z těch prvních ročníků, protože Kupka podle mě je stejně starý jako já. A říkám tam jako, že jsem zapomněl cigára, jestli někdo nemá cigára. A teďko tam byl takovej ten asi nějaký ten třídní smíšek, který pochopil, že já jsem úplně dezorientovaný a že jako bude legrace. Tak říká, zeptej se tamhle Kupky, ten určitě má. Jo, takže jako byla strašná legrace, že já jsem přišel za Kupkou, říkám, jestli nemá cigáro. A Kupka se na mě podíval takovým výrazem, jakože já? Jako cigarety? Jakože, a ten se samozřejmě měl poslat smíchat, jako pardon. Připomíná to moji historii, kde já jsem potkal svého spolužáka, který jako byl takový ty chemický nouzi, že prostě potřeboval taky jako jí doplnit. Ale on, chemická nouze. No, kouřil trávu a říkal, nemáš nějaký papírky?
A já říkám, čeče, nemám, nezlob se. A on šel, říkám, zeptej se tady Karla, šel po chodbě, tam byl náš spolužák Karel, jehož jméno není vlastně vůbec jako důležitý, ale ten Jenda, který byl v této jako těžké situaci, říká, Karle, nemáš nějaký papírky? A ten Karel jako mu chtěl vyhovět, takže vytáhl sešit a začal teda. Tak tohle byla podobná, to byla podobná srážka kultur. Takže něco takového. Na co jsi dělal v Belgii nebo v Anglii? Hele, motal jsem se tam s kámošem a vlastně jako nic. Vlastně jsem se tam jako brutálně flákal. Z dnešního pohledu jsem vlastně nedělal nic. Motal jsem se po barech, vydělával jsem si peníze jako hraním kostek. Aha. Po barech a takovýma jako... Občas tak ty jsi pokrovej hráč, dokonce pokrov komentuješ, viď? Komentoval jsem, no. Takže jsem tak jako se tam, jako bylo to takový... Jako strašně rád bych chtěl říct, co bylo vtipný, že jednou jsem nějak takhle to napsal na Twitter, že jsem jako byl strašně dlouho bydlel v Belgii a někdo takovej ten, jako jestli Špicar, nebo jak se jmenuje, nějaký z těch jako bruselských vlivných těch, tak hrozně s takovým tím zájmem, jako, a taky to byla úplná srážka, kdo říkal, jako, a co jsi tady dělal? A já říkám, to nechceš vědět. Je jako úplně jiná, jako, to je jako úplně jiný sociální patro. Jo. Jako. A vzpomínáš, nebo to máš radši jako vymazaný z té hlavy? Ne, no, to bylo docela fajn, já jsem teďko loni, jsme, protože jsme tam, já jsem tam ještě nějaký kámoše i z Čech, který tam jezdili taky a měli jsme tam společného kámoše v Bruselu, který jsme často bydleli, který nějak náhodou umřel, tak jsme mu jeli jako na hrob, všichni hledat hrob jeho, zjistili jsme, že bydlí na... Teda bydlí. Zažitil si to někde poblíž. Že je ubytován na vlastně chudinském hřbitově, takže já jsem se seznámil jako s bruselským nebo s belgickým pohřebnictvím a hledali jsme strašně na nějakým jako... Hřbitově pro chudý na jihu Bruselu jsme hledali jeho hrob, který jsme našli a tak. Takže jsme vlastně jako, že to bylo takový jako, že to bylo jako vlastně fajn, že na to vlastně vzpomínám docela jako vlastně hezky. Bylo takový, taková ta chaotická doba. Problém je, že já si nic nepamatuju. Já jako vlastně strašně zapomínám. Připomíná, promiň, že to skáču, připomíná mi to ty dva filmy, které jsem měl jeden v Brugách. Jo. A druhý Trainspotting, já mám pocit, že to jako, že si hrál v obou. No tam to bylo takový trošku jako chvílema spojený, no. Jo. Ale vlastně jako, já na to fakt jako vlastně vzpomínám rád, já jsem v tom Brusel byl takový jako dezorientovaný, proto jsem občas jako odjížděl do Londýna, kde jsem aspoň se domluvil, já jsem se v Bruselu vlastně jako nedomluvil, vlastně jako tam špatně anglicky se domluvíš, nebo tehdy si se domluvil hůř než dneska. Francouzsky jsem nikdy neuměl. A vlastně jsem ani neměl rád ty Belgičany. Že? Jo, já jsem vlastně jako, já vždycky můj bonmot je, že Belgičani jsou to nejhorší z Holanďanů, z Němců a z Francouzů na jedné hromadě. Jako. A vlastně to jako sedí, ta země je vlastně jako divná, jako matoucí, chaotická, jakože pamatuju situaci, když jsme jeli někam autem a rozjebalo se nám auto třeba 20 kilometrů od Bruselu, ale už ve Vlámsku. A přejdeš do servisu a nedomluvíš se francouzsky? Jakože ani nechtějí. Jakože vůbec, vůbec. A to jsem si říkal, jako to je jako příšerný, že by si žil v zemi, kde prostě by si odjel do Říčan, tam by se ti jako něco stalo. Šel by si prostě jako... Já docela často do Říčan jezdím, tak si to umím se to představit. Ale jako v takovýhle vzdálenosti, jo? Nebo prostě jako v Benešově. No. A přišel bys tam do toho a tam by říkal, musíš mluvit na těm jazykem, jinak nic. A jsi si říkal, ty vole, to musí být jako na palici. To musí. Mně stačí jezdit na Moravu. Na očkování na pasvi. Složitý, no. Možná tady budeš vystřihávat. Uvidíme ještě. No a vracíš se teda zpátky z Belgie. Motám se tady, nevím chvíli, co dělat, nějak dodělávám tu školu, nebo snažím se tu školu nějak jako dělat a moc mi to nejde, motám se, chvíli jsem byl v České tiskové agentuře. Jo, ještě slavná ČTA. ČTA, přesně ano, tak, ano. Tam jsem se jako motal a začal jsem, hodně jsem psal o muzice, to jsem dělal ano. Už vlastně během 90. let, jsem začal psát do rock popu, protože já jsem strašně nemuzikální. Jak to? V smyslu, že já, mě vyhodili i z punkové kapely, protože neumím zpívat. Jo.
Já jsem byl jako nejkratší dobu zpěvák v punkové kapele asi třeba jako 4 hodiny, než zjistili, že... Když na to přišli. No, jo. Jako v punkové kapele. A co to bylo za kapelu? VT Marvin. VT Marvin. Mm-hmm. Tak ty funguje do dneška, ne? Přesně. A ty jsi tam byl jako... Ale fakt jako 2 hodiny, podle mě si to ani nepamatujou. Jako, ale fakt jsem byl, jsem s ním absolvoval, jsem s ním jednu zkoušel a bylo to strašný. Jakože já jsem byl strašný. A... Takže jako já jsem sebereflexe. Absolutně nemuzikální, jako já nemám jako fakt šílený. Ale... Tak to dává smysl teda tím pádem psát o té no, muzice. No, ale mě to hrozně bavilo. Je jako to že... samé jako já, že jsem o sportu taky psal, že jo. Fakt? No, taky. To samý? No, samozřejmě, tak já když kopnu do balónu, tak já mám jako ještě tady zbytky škváry, to jako ještě můžu ukázat. Já jsem jako naprosto reálně asi tak zhruba 4 hodiny hrál za Rudou hvězdu Chep. Jako. Truba stejný, když se na to přišlo. Můžu říkat, že jsem hrál jako... Ale baví tě to. Jo, tak je to to samé, jestli s tou muzikou u tebe, ne? Jo, jo, jo. A to počkej, Rudá hvězda Chyb, to jsi hrál tam, hrál Nedvěd, ne? No, to je skalný. Ty, to je super, viď? No, můžu říct, že jsem hrál stejný mančov jako, jako Pavel Nedvěd a že jsem se narodil ve stejném městě jako Míra Bosák. No, kam jsem to dotáhl, ale... Ty jo, dobrý. No, Nedvěd, no. Takže tak, takže jsme to, tohle to jsme měli stejný. A, takže jsi začal psát o muzice do roka popu. Do roka popu, což bylo fajn. No tak to byl časopis, který prodával jako cirkulace jako veliká, ne? To tehdy jo, no. pak už to šlo zbytek těch 90. let. Ale takový ten nástup kolem toho roku 90, protože to psaní o muzice mělo výhodu, že jsem to mohl dělat i světovaný. Jakože, tam se to vlastně nepoznalo, chvíli mám by přišlo, že je to dokonce jako žádoucí. Že to je výhoda. A vlastně jako tehdejšího šéfredaktora Vojtu Lindaura, jasně. Nebo Štíka, jasně. To vlastně jako hrozně bavilo, on byl famózní jako šéfredaktor, byl hrozně otevřený, takový jako toho, že byl fajn. Taky digi člověk vlastně. Taky velký digi člověk, no. To je strašný, tohle to je jako těžký leitmotiv tohleto rozhovoru, nevím co s tím, si to má vystříhat všechno. To jsem si nabihl. Ale, takže jako vlastně tam to bylo super, no a to jsem tak jako dělal, tak jsem se motal, vlastně jako mě strašně bavily britský hudební časopisy, že jsem strašně čet, a vlastně mě začaly strašně bavit časopisy, tehdy někdy v tom roce 90, vlastně už když jsem byl v tom Londýně, to je 93-4, tak vlastně mi došlo, mě vlastně hrozně baví časopisy a speciálně anglický. Mm-hmm. Protože ty Angláni psali vlastně jako úplně jinak. Oni prostě, jakože tady se psalo takovým tím přesně, jak tě učili na těch sociálních věd, na té žurnalistice. A tam ty Angláni jako prostě cokoliv, jak jsi to viděl, tak jsi to psal, takový ty zbytky té gonzo žurnalistiky. A co nejvíc, GQ nebo nějaký tyhle ty... Ne, hudebních to byl tehdy, ještě New Musical Express vycházel a NME. To byl New Musical Express a Melody Maker byl ten druhý, pardon. Jasně. A potom Qčko, já jsem pak začal číst i časopisy o taneční hudbě, což byl Mixmag a Music, který vycházel krátce a byl super. A pak lifestyle časopisy mě hodně bavily, což byl tehdy krátce vycházející časopis Sky, skvělý časopis Face, který byl úplně, že jo, to byla ikona tehdejší popkultury. Ne Facebook, ale Face. Face, to je face. I když to byl vlastně Bůh takový té době, že jo. To je strašný, to mi nikdy nedošlo. Hele, existuje dokument, který natočil Apple o supermodelkách 90. let. No. Je tam Naomi, je tam Chrissy Terlington, Cindy Crawford a Linda Evangelista. A jsou tam rozhovory s nima a taky i s lidma, který se motali kolem nich. A v podstatě se všichni shodli na tom, že ta naše generace skutečně neměla Facebook, ale měla magazíny, měla časopisy. A to je velká pravda. No, to je velká pravda. Mě časopisy strašně scházejí. Já jsem se do časopisů vlastně v těch 90. letech primárně do těch britských nebo přes britský vlastně do všech jako zamiloval. Já jsem třeba miloval i německý Max. Jasně, no. Což bylo skvělé, já jsem nerozuměl ani hovno, ale jako grafická úprava, ty jako šajze si chtěl říct. Přesně. Ale ta grafika, ty fotky, to jako, to, co to jako překládalo, to byl absolutně famózní médium. Navíc, tam bylo strašně dobrý, že zatímco ty noviny byly opravdu takový to, jako co se děje dneska, a vlastně v Čechách to byl vždycky takový jako vlastně low-brow věc, tady to kolik měli tady tak Vlasta, noviny listů. Vlasta, jako... že jo, tady vycházelo Květy, Ahoj na sobotu.
No. Ale časopis Rozsévačka v nějakém roce 58 vydával asi 400 000 výtisků. To nebylo špatný. To je jedna z věcí, kterou já jsem se na novinařině učil, ale určitě si to číslo nepamatuju správně. To byl časopis Rozsévačka. No. No. Tak to byla doba, kdy se tady rodili lidi, kteří se jmenovali křestní jméno třeba Pětiletka. No. To neměl nikdo křestní jméno Pětiletka. Hele, Mladá fronta dnes, časopis, já se omlouvám lidem, kteří to už slyšeli, tu historku, skutečně udělal v 90. letech takový jako výzkum, který jméno v Československu v Česku je pravděpodobně vůbec jako nejhorší. A vyhrála paní, která se jmenuje Pětiletka Koní Predová. Ukázala rodný list. Tyva, to je milý to. Křesný. Její rodiče museli být absolutní zrůdy. Jako, myslím si, že... Já jsem přemýšlel spíš nad tím, jak jí říkal jako zrovněle. Jako Pětino, nebo... Pěťo. Pěťo. Pěťo je takový nejvíc. Jako Pěťo. Jako, ale to jí se jí snažím lichotit, protože se snažím odstínit. Tu Koní Predovou. No, ale jako i tu zbytek té Pětiletky. Jako, že se z toho snažím udělat znova jméno. Jako, že jo, no, to máš pravdu. Strašná představa, víš? No. No, tak, ale, tak bohužel, no. No, ale takže ty jsi no, takže Vlasta to nebyla. Časopisy. Vlasta to nebyla. Vlasta to nebyla. Ale... Ani Parkánová, víš? Ty seš jako Čermák. Pro mě. Ale vlastně takže časáky byly super a vlastně v Čechách tady skoro nic moc nebylo. My jsme tehdy psali do Živlu, což byl... Vyšel na... A teď nevím, na Startovači nebo na Hit-Hitu. Protože vlastně chybělo jedno číslo k nějakému výročnímu číslu. A teď nevím, který mu zjistej, nebo třístej, nebo dvoustej, něco takového. Tak ten já jsem si koupil. Živel byl pro mě jako časopis, který jsem považoval za něco jako nedosažitelnou kulturu. Jakože když jsem si ho četl, tak si říkal, to jsou lidi, kteří vůbec nemyslí, existují u nás. Víš, jakože to bylo takový to... To bylo skvělý. No. Živel byl, já jsem strašně rád. No, strašně jsem vděčný tehdy Krejskovi, že mě do toho vzal, že jsem tam jako psal. Že já jsem, pak jsme dokonce s Honzou Babkou editovali asi dvě čísla. Jako nějaký košef redaktoři a to bylo jako vlastně skvělý. To bylo úplně, protože já se vrátím k tomu, co je vlastně na těch časopisech, co mě na tom bavilo. Že je to vlastně jako, to byla čistá kurátorština. Ty jsi vlastně jako, když jsi šéf redaktoroval nějaký časopis, a nemusel to být tak jako, že zrovna tak okrajově jako Živel, ale když to byl opravdu nějaký lifestyleový časopis v té Británii nebo na západě, který tehdy ještě vlastně to vydělávalo spoustu peněz, takže lidi na to měli prachy na tu produkci. Tak ty si vlastně dodával těm čtenářům jako absolutně komplexní balíček emocí. Ty jsi se staral o to, aby fotky vypadaly dobře, aby texty byly dobrý, aby byly o zajímavých věcech. A ten produkt výsledný, který ty lidi dostali, musel být vlastně za toho šéfredaktora absolutně stoprocentní. A čím víc vlastně to bylo aspirační, tím to bylo jako vlastně lepší. Ale zároveň se to muselo prodávat. No právě. Takže... Na rozdíl od těch západních, kde časopis se v podstatě prodat ani nemusela, protože reklama zaplatila už výdělek jako dopředu, tak no, u nás se to muselo prodat, jo? No, ono, jakoby, potom, když jsem začal dělat časopis, tak jsem zjistil, že ono to má taky jako různý, ty, že se třeba v Americe, že obálky časopisů se strašně lišily ve Spojených státech a Velké Británii, když to bylo to samý, ten samý časopis nebo ta samá značka a bylo to jednoduše, protože v Británii byly, bylo to zaházený titulkama, protože Británii bylo 80% prodejů stánkových. Takže ty si vlastně na stáncích bojoval o pozornost tou obálkou. Jasně, zatímco jasně. V Americe díky tomu, jak vypadá Amerika a díky tomu, jak tam fungují služby, tak se třeba 80%, a teď říkám 80-20, ono jasně, to plus minus, tak, jasně. Tak se prodávalo přes přeplatný. To znamená, jako obálky amerických časopisů byly vlastně úplně čistý, často, daleko méně textu, protože si nebojoval o tu pozornost, jasně. Protože to prostě strčil do obálky a přišli ti do schránky. Jasně, jasně. Tak to je víc obrázkový, jasně, no. Jako celkově. Ono, no. Ta gramotnost té Británie byla asi vyšší možná. Zároveň si vlastně třeba tam seděly takové věci. To jsem pak všechno zjistil, když jsem jako časopisy začal sám dělat. Nebo když jsem je dělal ve vydavatelství, že třeba u těch největších jako časáků se dělaly takové věci, jestli si opravdu třeba vybíral reklamy. Jakože prostě tuhle tu reklamu, to je pravda, buď ji prostě udělejte hezkou, tak hezkou, jako je můj časopis, a nebo prostě tady nebudete inzerovat. Jako to bylo úplně vlastně jako, to bylo úplně jinde.
No, a to se dostáváme k těm reklamám, protože tvůj život ovlivnila nějakým způsobem reklama a reklamní tvorba, ne? No. Kdy jsi dostal k tvoření reklam? 97. Čili to jsi opustil to období toho hudebního publicismu. Musel jsem začít něco dělat. A tam si opustil teda drogy a šel si jako no, dělat reklamy. No, jako o muzice jsem psal furt, to mě bavilo. Mm-hmm. A vlastně furt jsem psal do živlu a tak. Ale někdy v roce 96 nebo 97 jsem usoudil, že bych si měl najít jako něco. A mě vlastně strašně bavila, díky i těm časákům, mě začala vlastně strašně bavit reklama. Už to vlastně, vám to byla náhoda, protože moje matka tehdy nějak usoudila, že už se jako flákám moc. Ne, čistá. My jsme se drželi v kreativním oddělení. Jo, jo, měli to takhle jako to a měli u toho zrychlení z 0 na 100 za 2 sekundy volným pádem. Jo, tak. A v roce 2000 jsem odcházel do stratosféry dělat šéfredaktora nejdřív český edice Rolling Stoneu a pak dalších různých časopisů, co tam byly. Vlastně a já jsem se v roce 2010 jsem se najednou učil úplně od nuly. Aha. Ve svých prakticky 35 letech, jako svět toho korporátního zmrtství v úvozovkách. Jako... Oh, okay. Jasně. A, vlastně, a nebyl jsem na to vůbec připravený, už to bylo vlastně jako pozdě. Uh-huh. A vlastně jsem to vlastně jako ne, už jsem to jako nebyl schopný vlastně absolvovat nikdy, už pak jako vlastně jo, moc. Jo, jo, jo. Přišel a říkal, no je absolutně skvělá věc, Gmail se to jmenuje. To mohlo být, asi se mu to nezdálo nějak jako fajn. Okay. Jako. A já jsem tehdy mu odevzdal návrh časopisu České amatérky, který pracoval s tím, že krademe pornografické fotky z tehdy jako volných amatérských webů. To pak bylo, tam odešel, Pavel Šafr odešel do Blesku, pak tam byl Ivan Šíř, se nějak vracoval a byl takový jako divoký. A já jsem odešel do Hospodářek za Milošem Čermákem, ano, který ano. mě tam vytáhl, tam jsem dělal nějakého magazínového editora. To byl to magazín Ego. Čím víc lidí o tom rozhodovalo, tím větší mrdník to byl, protože tím z toho většího množství lidí vždycky jeden řekne, vole, toho neznám, vole, nebo ten nikoho nezajímá. To jsou dvě věty, za které bych opravdu jako rozbíjel jako lidem držku. A jako, když a já i reklamy, že jo, vždycky takový to jako, a dobrůtka, já říkám, to není dobrý. Víš, jako. Dobře s ním, dobře po něm? No. Poblejíš se jako vždycky. Já jsem asi měl trošku jako jiný představy o tom, jak to funguje. Okay. A vlastně oni teda asi měli jiný představy o mně. To je taky pravda. Mm-hmm. Já ten, jsem ten Slovák za stolem. Jsi ten Slovák za stolem, jo? No. Jsem ten Slovák za stolem, to je moje, tak jsem to dotáhl. Dobrý den, jsme rád, že jste přišli, jak se vám to líbilo. A já jsem tak chtěl zamumlat něco takového tohoto a Čermák říká, no, to bychom zvládli taky. Ale? A takhle to řekl a já říkám, a je to vtip, který se v Americe předává vlastně z generace na generaci dneska. Ano, a je to vtip, který se jmenuje Aristokraté a Jo. Dobrý, beru hodinky. Bereš hodinky? Krabičku ti můžu nechat? No klidně si ji můžeš vzít taky, jestli ji nechceš. Každopádně já se musím tady odhlásit od těch lidí, kteří to ještě vydrželi ještě koukat. Já jsem Laštovka, dneska byl se mnou na drátě, filozof. Ty jsi myslel, že to bude vtipný, viď? Já jsem tě tady otravoval myšlenkama. Matematik, autor různých rovnic a toho všeho možného. Každopádně byl to Luděk Staněk, jestli tomu nebo ne. Takže ti moc krát děkuju, Luďko, přeju ti hodně štěstí. Já děkuju. Je právě tolik, kolik je. Vaše oblíbená televizní stanice vysílá pořad, na který čekáte. Děkuju ti, Luďko. Díky moc. Buď zdrav a ahoj. Čau. Hrčíku, ahoj. My jsme vám chtěli říct tady s tímhletím chlupáčem, že celý epizody Ligy lidí jsou na herohero.co jako civilní obrana, to se dobře pamatuje, lomeno Laštovka na drátě. A Arčí všechny zásady civilní obrany ovládá, třeba údery na kolenici, mávání žlutým praporkem. herohero.co lomeno Laštovka na drátě, celý epizody Ligy lidí, tak se na vás těšíme, že jo?